Co to je? Vlna nových možností. Připrav se, jízda začíná. 5, 4, 3, 2. We are a part of the rhythm nation. Je spousta důvodů, proč tancovat. A jaký mám já, tati? Nejlíp to asi pochopíš, když to zkusíš. Roztočíme to! Eriku, nebylo to tak špatný. Když hledáš, kam patříš. Kam to plaveš? Pryč odsaď! Chci být svobodný, byle! Musíš začít. Myslíš, že odsud utekli? Malým krůčkem. Jdem si kam chce! Jdem si kam chce! Sem a tam a sem! Sem a tam a... Seber si ty písklata a odfrnkni! Za to se pomluvíš, nebo ti natrhnu ten tvůj frňák! Všichni tučňáci jsou uvězněni obří hradbou ledu a sněhu. Co chce dělat? Je to jen obyčejný tučňák. Od Warner Bros. Pictures. Tučňák, co umí lítat? Teto, můžeme lítat! Synu, jsme tučňáci, neumíme lítat! To škodí zdraví. To je paráda. Přišli všichni. Až na jednoho, co má rýmu, ten zůstal doma. Tak ne, je tady. Chci na vrchol potravního řetězce. Jdu zahryznout něco s ksichtem. Trochu tuj. Zakouses mu do zadku. Ty a já? To určitě. Řekla určitě. Chce mě. Tohle je naše chvíle. Happy Feet 2. Přesně tak! Co bych to byl za přítele, kdybych nedokázal dát otce a syna dohromady? Ramon, jsi krásný. Jenom navenek. Už brzy ve 3D a ve vybraných kinech i ve 2D. Ne.